al público de tres corazones y con ella y se toma un minuto. Thank you.
Finanzo per Konstitucji Michał Kaczyńskiego, drukowany komentarz. Thank you.
Petra z strony Klubu Hákov. Thank you.
mala domy v Telecku, se do to dívá, jo, a on zavolá, on to má spoždění teda, jo, říkal, že to nemá hned, že to má spoždění trochu. On tam prskou, teď on to skóra, takže tam moc vidět to vám. Já jenom mu takhle dám, ale ne, tam je... Jo, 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 dobrý, ne, tak... To je tvářka jednický, tak rád to z toho říká. Koukat, tak jak to vysílá, tak je tam jako... Jo, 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 jo. Já tam nebude sedět asi. No, no, tak jak si čekaj, tam je skóra, když si tam je. Když se nevyskutí, tak možná tam umíš mu hlavu, jo. Ale ty to máš to spoždění, no to počkej, to máš spoždění. To má spoždění. No. Zamáváme. Zamáváme tě tak. No. Patřil v Bramce, ano, máš to. No, no a teď, no tak... To už stala gol zrovna. Takhle, když to vidíš 6.15, já vidím. 6.10. Já už jsem 6. Tak to je o minutu zpoždění, takže mě tam uvidíš. Ať já si zamávám a to. No ne, počkej, máš to o minutu, když tam máš 7.01, já jsem tam měl 6, tak teď už pomalu. No. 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 Thank you.
Moscou que o governo não fez aí em Moscou a respeito. Se divím, že to jako bylo jinak poznala. Jo, jsem se zpustil. Nevěděl jsem. Vypadá,
doktorátu. To už. Thank you.
o que vale a hoje, sei lá, é o que vale. Sim. Thank you.
Fabian Holzschwarzen, die Saison der Quoten. Thank you.
Thank you.
produção. Mas tem mais, né? Tá batendo. Thank you.